Vývoj inflace v České republice v letech 2021 až 2024. Inflace je v posledních letech velmi často skloňovaným pojmem, a to zejména proto, že v posledních letech lámala rekordy. Nejvyšší průměrná roční míra inflace byla v České republice v roce 1993, kdy dosáhla výše 20,8%. Této rekordní hodnotě se přiblížila v roce 2022, kdy činila 15,1%. Už od roku 2010 je však inflačním cílem ČNB meziroční přírůstek indexu spotřebitelských cen ve výši 2%. Vývoj inflace v roce 2024. Vývoj inflace byl v prvních měsících tohoto roku velmi příznivý. V lednu se inflace dostala na úroveň 2,3% a v únoru se snížila ještě o 0,3% na 2% inflační cíl ČNB. Vývoj inflace v prvních měsících roku 2024 je důkazem toho, že se České republice podařilo obnovit cenovou stabilitu. Nalej jsou k dispozici podrobnější údaje o vývoji inflace v jednotlivých měsících roku. Vývoj inflace v květnu 2024 V květnu 2024 byla meziroční inflace v Česku 2,6%. Oproti dubnu poklesla meziroční inflace o 3 desetiny procentního bodu. Meziměsíčně spotřebitelské ceny oproti dubnu nevzrostly. Zpomalení meziroční inflace bylo ovlivněno hlavně cenami potravin a nealkoholických nápojů. Mouka byla v květnu nižší téměř o čtvrtinu, klesala i cena masa, vajec a ovoce. Nealkoholické nápoje zmírnily svůj meziroční růst na 4 Největší vliv na růst cen měly položky v oddíle bydlení. Nájemné zbytu zdražilo o 7,2%, vodné o 10,9%, stočné o 10,5%, elektřina o 11,1%. Poklesu cen došlo u plynu a tuhých paliv. Vývoj inflace v dubnu 2024 V dubnu 2024 zaznamenali statistici růst cenové hladiny. Oproti březnu narostly spotřebitelské ceny o 0,7%, což odpovídá meziroční inflaci na úrovni 2,9%. Vývoj inflace mírně překvapil, protože trh i samotná ČNB očekávala nižší hodnotu. Meziměsíčně nejvíce zdražily ceny potravin a nápojů. Nejvíce zdražila čokoláda, vepřové maso a nealkoholické nápoje. V oddíle alkoholické nápoje, tabák, víno, lihoviny, tabákové výrobky a pivo ceny vzrostly. V Dubnu naopak zlevňovaly položky jako rekreace a kultura, oděvy a obuv či bydlení. Vývoj inflace v březnu 2024 Březen 2024 byl z pohledu vývoje inflace opět velmi příznivý. Cenová hladina v tomto měsíci vzrostla o 2% a setrvala tedy na inflačním cíli ČNB. Ke stabilizaci inflace přispěla dle centrální banky dosavadní přísná měnová politika ČNB a utlumená domácí aktivita. Meziroční pokles je patrný v oddíle potraviny a nealkoholické nápoje. Nejvýraznější byl pokles ceny mouky, jogurtů či vepřového masa. Menší pokles cen byl zaznamenán u ovoce a zeleniny. Meziročně zdražila především doprava, a to z důvodu růstu cen pohoných hmot a olejů. Ke skokovému nárůstu ceny došlo také u elektronické dálniční známky. Vývoj inflace v únoru 2024 Únor 2024 přinesl velmi pozitivní zprávu, inflace totiž dosáhla cílových 2%. Oproti lednu 2024 tedy meziroční růst spotřebitelských cen zpomalil o 0,3% bodu. Tento výsledek tak přečel zimní prognozu ČNB, podle které se měla únorová inflace pohybovat na úrovni 2,8%. Čím je tento neočekávaný pokles způsobený? V prvních dvou měsících letošního roku došlo k výraznějšímu zpomalení růstu regulovaných cen. Vývoj inflace v lednu 2024 podle zveřejněných údajů poklesla v únoru roku 2024 meziroční inflace na 2%, čímž po více než dvou letech dosáhla cíle ČNB. Prudkému poklesu přispěla zejména slabá domácí poptávka a vysoká srovnávací základ na roku 2023. Vývoj inflace v roce 2023 V roce 2023 se dostala inflace na úroveň 10,7%, což bylo o 4,4% bodu méně než v roce 2022. I přesto, že došlo k poklesu, tato dvouciferná cifra byla třetí nejvyšší od vzniku samostatné České republiky. Výši inflace v roce 2023 ovlivnil nárůst cen bydlení, stravovacích a ubytovacích služeb a alkoholických nápojů a tabáku. Naopak došlo k poklesu cen pohoných hmot, potravin a nealkoholických nápojů. Bez povšimnutí by však kromě průměrné roční inflace neměla zůstat ani kumulativní inflace za roky 2022 a 2023. Během tohoto období se cenová hladina zvýšila o více než 27 Došlo tak k poklesu kupní síly peněz přibližně o třetinu. Vývoj inflace v roce 2022. Rekordní inflace. Druhá nejvyšší inflace od roku 1993. Tyto novinové titulky v roce 2022 zaplavily internet. Oproti roku 2021 totiž v roce 2022 došlo k prudkému nárůstu inflace z 3,8% na 15,1%, během jediného roku tak došlo k navýšení cen o 11,3%. V tomto roce prudce vzrostly ceny většiny zboží a služeb, přičemž nejvíce podražily energie, potraviny a pohoné hmoty. Vývoj inflace v roce 2021 v roce 2021 činila průměrná míra inflace 3,8 což bylo o 0,6 bodu více než v roce 2020. Vývoj inflace v průběhu roku 2021 byl následující. Nejdříve inflace mírně klesala a od března do srpna se držela na úrovni 2,8 Následně začala stoupat a v listopadu byla na úrovni 3,5 v prosinci se dostala na 3,8 Předpokládaný vývoj inflace v roce 2025 Jak by měl podle odborníků vypadat vývoj inflace v roce 2025? Dle prognozy ČNB, kterou připravili ekonomové měnové sekce, by měla být inflace v prvním čtvrtletí 2025 1,7 a ve druhém čtvrtletí 1,9 Co ovlivňuje výši inflace? Na inflaci, která je definovaná jako růst cen v ekonomice, má vliv celá řada faktorů. Inflace je nerozlučně spojená s množstvím peněz v ekonomice. Za hlavní příčiny vysoké inflace v letech 2022 a 2023 je možné považovat narušení dodavatelsko-odběratelských řetězců během pandemie COVID-19, probíhající válku na Ukrajině a nerozumnou vládní politiku předchozího kabinetu. Na co vše má inflace vliv? V souvislosti s inflací si lidé také často pokládají otázku, co všechno vlastně inflace ovlivňuje. Zatímco mírná inflace je pro ekonomiku potřebná, vysoká inflace má ve směs pouze negativní dopady. Vysoká inflace totiž znehodnocuje úspory, nutí k přehodnocování investic a vytváří také nejistotu ohledně budoucího vývoje na trhu. Velmi citelná je inflace v případě úspor, které se nijak nezhodnocují. Je však třeba také říci, že existuje skupina lidí, která z vysoké inflace těží, a sice lidé, kteří dluží peníze, hypotéka, půjčky a podobně. Inflace totiž hodnotu dluhu snižuje. Jak se inflace počítá? V České republice počítá inflaci Český statistický úřad. Možností, jak měřit inflaci, je hned několik. Nejčastěji se ale používá index spotřebitelských cen, index cen výrobců a deflátor hrubého národního produktu a důchodů. Z těchto způsobů je tím nejjednodušším výpočet podle indexu spotřebitelských cen. Jak výpočet probíhá, Porovnávají se ceny tzv. spotřebního koše, jež obsahuje zhruba 700 položek, které reprezentují výdaje domácnosti, nájem, energie, potraviny, léky, zdravotnické pomůcky a podobně. Míra inflace se stanovuje podle toho, jak se ceny spotřebního koše za určité období mění.